Vítejte u dalšího festování. Dneska si ukážeme další ze série akunářadí, tentokrát hřebíkovačku a sponkovačku. Opět nemusím připomínat, že to patří do série Festa akunářadí, což znamená, že opět můžete použít baterii jak 2 Ah, tak 4 Ah. No a opět ty můžete šérovat s jinými akustroji. Přímo na nábojnici máte nakreslený, který že do toho jdou hřebíky, anebo který sponky. A nesmíme zapomenout taky na materiál, do kterého budete střílet. Což znamená, do tvrdého dřeva bych použil maximální délku hřebíků nebo spon do 30 mm. No a do měkkého dřeva až do 50 mm. Zásobník se nabíjí tak, že tady zmáčkneme tuhle klapku, vysuneme, půjdeme do tvrdého dřeva, tak dám 30. A když dáváme hřeby, tak je dáváme tady do té spodní kolejnice. A kdybychom dávali sponky, tak ty naopak dáme tady do té vrchní kolejnice. Začneme hřebíky, nasadím, zatáhnu zásobník a ještě jedna důležitá věc, tady je takový okýnko, ve kterém uvidíte, jestli máte nabitý zásobník či nikoli, protože když ho vyprázdníme, tak to okýnko zčervená. A naopak, když je zásobník nabitý, tak je okýnko průhledný. Teď už se musím jenom rozhodnout, jestli budu přibíjet jenom jedním hřebíkem s přesným umístěním, anebo chci přibíjet jako stroj jeden hřebík za druhým. A to se nastavuje zde touhle páčkou. Když mám páčku přepnutou na jeden hřebík, tak to je přesné umístění a tohle jede jako stroj. A poslední, co je třeba nastavit, je takzvaný důraz úderu. Což znamená, když to mám otočeno úplně doprava, tak ten hřebík jde s největší razancí do toho materiálu, který chci přibít. Naopak směrem doleva zmenším důraz úderu na minimum a to se používá třeba, když budete přistřelovat folii, tak abyste ji neprosekli. Teď si ukážeme, jak tedy nastavím hřebíkovačku, když chci umístit přesně ten hřebík na určené místo. Zapnu tedy tady na jeden hřeb, nastavím si tady maximum toho důrazu úderu, protože nechci, aby hlavička koukala, jelikož budu přistřelovat tvrdý dřevo. Což znamená, že teď aniž bych mačkal jakoukoliv pojistku nebo spoušť, přitlačím na místo, kde chci střílet. To znamená, tím se odjistí ta jedna pojistka, pak se odjistí pojistka a spoušť přímo na madle držadla. A je to. A teď druhá možnost. Přepnu tady na 3 hřebíky a teď to bude přesně obráceně. Zmáčknu pojistku a spoušť na rukojeti a v momentě, kdy přitlačím hrotovou pojistku k připevňovanému materiálu, jedu jak šicí stroj. Možná jste si teďka všimli tady těch lupanců jak od termitu, to je protože to mám úplně na maximum nastavený. Chce to vychytat a můžete si to vyladit přesně tak, že když střelíte, tak vám pak ta hlavička zůstane úplně zároveň s tou vrchní hranou. A teď si ukážeme, jak z hřebíkovačky uděláme rázem sponkovačku. To znamená, zase otevřu zásobník, táhnu hřebíky, nasadím spony do tvrdého dřeva, 3 maximálně. Mám nabito. A ještě jedna rada, důležité je to vždycky vyzkoušet. A to jak u hřebíkovačky i sponkovačky. No a tady je vidět, že to je ještě málo. To je nějaká silná folie. A zase to zkusíme ladit. To znamená, přitáhneme. V tomhle případě je to úplně na doraz. A kdybychom tam měli folii, chce to vyzkoušet a prostě to pořádně vyladit. Tak tohle je, přátelé, hřebíkovačka se sponkovačkou dohromady. A u dalšího festování. Ahoj. Praktický držáček.